Přestali se tady žalud. Já zítám zpátky do Švedy a dneska se podíváme opět na nějaký ty další karty, které nám ukázali nejenom Blizzardi, ale právě i ostatní hráči, protože aktuálně máme těch karet opravdu hodně venku a já začínám věřit tomu, že ten reveal, který bude probíhat příští týden, ten středeční, tak bude opravdu finální, protože fakt to lítá hroznou rychlostí. A nepamatuju si, že bychom tady někde měli takhle aktivní dva týdny, kdy pořád jenom a jenom vidíme nové karty. Vypadá to, že jsem to pořádně připravil na to, že chtějí zašlapat artefakt do země. Ale to je jenom jako nějaká moje domněnka. Pojďme na to. První kartou, co tady teď máme, tak je Gurubashi Hypemon. Hypemon. Chápete? To je jedno. Za 7 many je to 500 myčka, což jsou teda hodně zajímavý staty na Rogunu. A má Battlecry Discoverne 1-1 kopii Battlecry Miniona, který stojí 1 manu. Já jsem na tohoto kartu už detailně zkoukal na streamu, kdy teda úplně nějaký prvotní jako dojem z ní byl, že je úplně absurdně dobrá, protože z toho padají karty jako je třeba Tess. Nicméně problém je v tom, že u Battlecry Minionů tak Roguna jich moc nemá a reálně Roguna má daleko víc kombo Minionů, jako je třeba Edwin nebo Slayer a tak dále, který tím a tím vytáhnout nemůžete. A kvůli tomu brouzdáte do kalných vod Battlecry Minionů, který jsou neutrální. A tam je taková strašná spousta strašně špatných věcí, od Fireflyí přes prostě další drahé věci, které prakticky nic nedělají. A kvůli tomu si myslím, že Gurubashi Hypemon nebude nakonec moc jako dobrý. Bude asi vtipný se koukat na to, jaký trolden videa z toho budou padat, protože samozřejmě můžete tady diskavrnout třeba Dredwinga a protivníkovi zničit board, nebo tady, nebo a sobě teda taky, nebo tady třeba diskavrnete Onyxii a máte najednou plný board minionů, nebo cokoliv dalšího. Jakoby těch variací, co z toho může vypadnout, je fakt strašně moc, ale právě kvůli tomu, že těch variací je tak strašně moc, tak ta karta nakonec není konzistentní a kvůli tomu je spíš zábavná, než aby byla silná. Ale bude zajímavý se podívat na to, jestli to někde bude hrát a jak moc úspěšně. Tak, druhou kartu, co tady teďko máme, tak je Revenge of the Wild. Je to za 2 many spell pro Huntera, který říká, že vyvoláte všechny bísty, které umřely tohleto kolo, které byly samozřejmě vaše. Ta karta opět na první pohled tváří, že je úplně absolutně broken, protože já jsem si myslel úplně to samý. Představa, že tady zahrajete třeba bazuku, a potom zahrajete Revenge of the Wild, tak je úplně absurdní. To, že tady zahrajete třeba Unleash the Hounds a zahrajete Revenge, tak to je jako kdybyste měli druhý Unleashe. A když tady třeba vytradujete Svanaheim Mainown a vyvoláte si ji naspátek, tak to je taky prostě strašně brutální. Nicméně zase ta realita je taková, že pořád je to karta, kterou potřebujete mít v tom balíku a pořád to vyvolává akorát beasty. Takže to, že byste tady dokázali nějak prostě efektivně pracovat s kartama, jako jsou třeba Cube a tak dále, tak to moc nefunguje. A zatím si myslím, že nakonec bude spíš lepší hrát klasický playdead s těma Deadrattle minionama, který něco dělají, než aby jste hráli tohleto. V každém případě myslím si, že to budou lidi asi zkoušet hrát. Bude zajímavý se podívat na to, jak to bude fungovat třeba s Hyenou, právě s nějakým tím tradováním. A ještě zároveň jedna věc, vytahuje to i zombiesty. Takže kvůli tomu možná, že kvůli podpoře DK Rexara, by tohleto mohlo být celkem jako zajímavý. Budu se na to těšit. První dojem OP, druhý dojem 4 z 10 a nejsem se jistý, jestli tohleto bude prostě právě ta karta, která rozseká tu metu, alebo nie. Třetí kartu, co tady máme, tak jsou Spirit Claws. Starý dobrý Spirit Claws, akorát trošku jiný. Je to za 2 many zbraň pro Shavana, Likim, je to 1-3. Která říká, že má plus 2 atak, dokud máte overloadnutý mana krystaly. Jak fungovaly Spirit Claws? Vy jste zahráli Claws před nerfem, protože oni je potom zdražili na 2 many, nejdřív stály 1, pak jste zahráli Talnose, nebo jste vytoučili spell power totem a šli jste face. A takhle fungoval face shaman, kdy jste měli prostě zbraň, která za 1 nebo 2 many dávala 9 damage, a do toho jste hráli karty, jako je třeba Doomhammer, Rockbiter weapon, než taky nerfe Rockbiter. A pak jste tam hráli třeba lavaburny a tak dále.
blesky. A všechny tyhle ty věci jste akorát spamovali face, než protivník umřel a to je celý. Dneska samozřejmě meta je trošku jiné, máme tady balíky jako je třeba od Warrior, který se tomuhle tomu jako, jak to říct, vyhnou. Ale Lykiem je pořád velice zajímavý a myslím si, že je to velice dobře hratelná karta, už jenom kvůli tomu, že ona má +2 tak, i když máte overloadnutou manu, v tom kole, co jich zahrajete. Takže vy můžete zahrát Lykiem, zahrát Blesk, zautočit za 3, další kolo jste overloadnutý taky, takže máte zase 3 a pak se můžete schovat tu poslední charge na nějaký kombo právě s něčím dalším. Design moc pěkný, líbí se mi to, jsem rád, že vidíme zpátky podporu pro nějakou jako další klasu, nebo spíš nějaký další typ šamana, než je Ivan a Shatterwalk, ale Lykiem vypadá velice dobře. Zároveň vedle Lykiema se ještě odhalila jedna karta a to je Amani Warber. Je to zase do many 5 demička, která má Rush a Taunt a je to Beast. A je to takový prostě doplňkový Beast, spíš jako arénovka, který ale má zase jako velice pěkný staty. A to, že má 7 dozadu a Rush, tak může být opět jako velice dobrý právě někde v aréně. Jinak si myslím, že takovouhle kartu asi úplně jako nikde neuvidíme. Jako v Constructed právě kvůli tomu, jaký má mana kost. Kde se do many je typicky opravdu strašně jako hodně a mohlo by to dost jako zásadně potom zamíchat hrou jako takovou, kdyby takovýhle karty byly moc silný. No a poslední kartu, co tady teďko máme, tak je High Priest Tekkal, kartu, kterou ukazoval nebo revealoval Thais. Je to legendárka, je to champion, je to za 3 many 3-4, který má Battlecry, že konvertuje všechny vaše životy do armoru. No a teďko najednou, co to vlastně přesně jako znamená. Znamená to, že vy můžete zkusit hrát nějakého kontrolního paladina, což aktuálně do podporu vidíme ve všem, co Blizzardi vydávají, jako je třeba Timeout, což je ten nový Ice Block pro paladina, a zkusit se zahrát karty, jako je třeba True Silver, Kangor, zase nějaký další léčení a jít s paladinem přes 30 a potenciálně až nějakých 59 prostě životů, když budeme počítat i ten armor, který z toho máte. A teďko je hroznou otázkou, jestli tohleto vlastně k něčemu jako je. A to zjistíme, až vyjde nová expanze, podle toho, jaká bude meta. Nicméně na druhou stranu, Tekkal vlastně nedělá nic. Je to zatřimaně 3-4, která vám nepřidává životy, která nemá žádný zajímavý efekt, jako náhru jako takovou, která nedělá nic a nemá vlastně ani žádný tribe. Takže pokud nebudete hrát balík, který opravdu je postavený přímo kolem toho, že jdete do late gamey a snažíte se mít prostě raketu životů, tak to vypadá jako dost smutně a bude asi potřeba to prostě zkoušet, buď to mulliganovat přímo do něj, a nebo hrát nějaký kombinační karty. Celkem obvious komba, který napadnou asi každýho, tak je tady nějaká Alexstráza, že to zahrajete, pak si vyléčíte, ale Alexstrázu byste typicky spíš chtěli hrát jako na protivníka než na sebe. Potom tady máte zase nějaký další zajímavý léčící karty, ale už nebudeme asi úplně zabíhat do detailů, protože bych řekl, že to je celkem jako jasný. Těším se na to, bude zajímavý se podívat na to, jak ten kontrolní paradigm bude vypadat, už věřím tomu, že tomu chybí tak jako třeba 2 semidobrý karty, aby to bylo jako playable, protože přece jenom Uther vám taky dává armor a Uther jak vás léčí, tak může být prostě jako fakticky strašně dobrý a budu se těšit na to, až nám tady vedle Katuna přivedou další pořádný Victory kondice a třeba na nějakých lokálních turnajích uvidíme lidi, co budou vyhrávat tady s kontrolním paladinem na to, že mají 4 apokalypsy. Dámy a pánové, toť další karty, jak se vám líbí. Napište mi do komentářů, já si to hrozně rád přečtu a my se uvidíme zase za chvilku. Díky moc a see ya.